Ježiš! Vidíte to, zase se tam tlačil. A já jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus! Dneska tady zase máme Escape, kdy budeme utíkat od, dá se říct, jako, že to není jako clown, ale prostě nějaký sir. A já jsem zvědavá, protože ty zuby jsou fakt hrozný. A to oko ještě horší. To teda. Jdem se na to vrhnout. O můj bože, tak už teď to vypadá mega cool. Jo, Vendo, čus. Jak to řekla? O, tak to vypadá mega cool. Tady vlastně je asi jenom jeho socha a bodnáme nějaká továrna, nebo co to je? Sochra? Já vůbec nevím. Fakt děsivý tohle, no. Obrahýr. Co se stalo? A jo? Kůňa. On spí? He doesn't like his sleep being interrupted. On spí! Dobře. Potichu. Jsou tady nějaký zvuky? Jo, trošku stop. Kurňa, on se probudil! Jo. A já to mám totiž potichu, jo, takže proto slyším to, že to musím dát víc na hlas. Jo, přesně tak. Jo. Vidím i tebe. Ale je dobrý, zatím vidím stín za náma, jo, vidíte tam stín, ježišpane, on je nějaký, ježišpane, já dozadu. Ale mě dostává, jak mám obří hlavu. Zase usnul. No, takže týpek nám hezky usnul, opět, sice nechápu, proč nám usnul, ale jdeme dál. Asi má rád prostě spánek, nebo já nevím. Já nevím, no, jako, počkej, za tebou obytě, co? No, v tom případě, jakoby je ti hrozně podobnej. Jako fakt, no, ještě možná trochu, jo. Hlavně těma zuboma, co? Co? Jo, jinak zvuk už tam je, už slyším. Opět jsem Roblox měla úplně totálně na nejníž. Jinak tyhle jsou zajímavý spejky, ve co? Spejky, dobrý spejky. Spejky, který vlastně jsou jak, ježišmarja, dí. Bože, se zdržuješ. Já ani nevím, ty můžeš procházet mnou nebo ne? Nemůžu právě, takže aha, já myslím, že to jde, tak sorry. Co to je? To není ani kladivo, to není ani koule, tyvo, co to je za tvár? Já bych řekl, že nějaký kladivo se sekerou dohromady. Takový paskvil to je. Jo, přesně jako ten týpek. Jo. A teďka jakoby jdeme někam nahoru, nebo jak to bych měla jako chápat, zajímavý dlaždičky tady. Jo, tady máme se sadit dolů. Žebřík. Žebřík. Cool. Myslím si, že tohle to asi doma nemá, protože to máš moc jako, jak to říct, promachaný? Jak jo, no. Hrozně se mi líbí ty stíny. V podstatě vidíš? Jo, jak tady jsou, jo, to je hustý. Já jsem právě takhle koukala na toho týpka, jak za náma vlastně šel. Ty světla, jo, je. No, hezky to je osvětlený, se přiznám. To mi nehraje, jako, to se mi fakt líbí. Takový zároveň temný to je. A teďka mám skočit dolů? Jo, to je skluzavka. Ty je, musel mě to zase znova zabít? Asi neumíš procházet turbínou, Vendo. Jinak no, máme tady ne. Pak medvědí pasti, ale počkám na tebe, neboj. Dobře. No, mě to ještě chviličku možná bude trvat, ale teda já teďka už teda sjíždím tou skluzavkou teda, no. Okej, nevadí. Už jsem tady, dobrý den. Tak, jdeme po schodech dolů a medvědí pasti. Ty krásno. Hele, mě by stejně zajímalo, kde je prodávají takhle ty velký, protože všude je teďko mají. Já ho nevím. Každý si je koupí do svého baráku tady v tom Robloxu a prostě furt jsem nepřišel na to, kde je prodávají. Já bych je taky chtěl potom do baráku do budoucna. Jo, měli bychom se taky pořídit. Ne! Já jsem spadl do toho! Ježišmarja, tak jdeš, holka, nebo na co čumíš? Protože týpek tam právě stál, no. No, tady holka právě taky. Já ho už přeskakuju, dobrý. Už jsem dobrý, dál, dobrý. Konečně. Oho, tady máme další spajky, akorát jsou takový jako banery, budem tomu tak říkat, jsou čtvercovýho tvaru, jako šachovnice a vypadá to taky cool. Jo, tohle si můžeme pořídit dobře. A kam bys ti prosím tě dala, když to tak řekl? Ne, ale nevím. Před ledničku. No to ne. No to jo. A jak by si potom, když má spít. Zase by tam stál, jo, viděli jste to, zase tam stál. Jako já? Jo. Ne. Jo. Já jsem odběhnul hned, jak to, co to šlo. Ne, zase si stála, mě za chvíli vypadnou sluchátka, protože mám vybitý. Ježíš Maria, to jsou problémy. Jo, to jsou problémy bezdrátových sluchátek. Co si budeme, mě nikdy nenapadne to nabít prostě přes noc, jo. Nikdy. Ne, no, já jsem to třeba měl tentokrát, já jsem si to dal nabít přes noc a krásně to nabilo. Momentálně jdeme do toho týpka, že nás jako sežral, nebo jak to mám chápat? A asi?
takový to operace se sluchátkem, abych se trfila do díry a nechce si je sundávat. Možná to znáte. Dobře, musím to sundat. Mnohem líp. Tak. Oh. Čučte na to, to vypadá cool. Je, nespadní? A jako to je spíš krev, nebo jako vnitřnosti, ne? Asi jo, vypadá to cool. Takovouhle zeď, nebo obecně jsme ještě nikde neměli, jako. Je. Tohle to je trošku obtížnější parkour, ale dobré. Ne, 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 ten je dobrý. Netrefíš se do hlavy. Netrefíš se do hlavy. Tady to musíš obejít. Ježišmarja, zase tady jsou tyhle ty krabice. A, ah, reset, ten dávat nebudu. Nevím, proč, ale vždycky ho zmáčknu, jo. Ježiš! Vidíte to, zase se tam tlačil. Já jsem tě neviděl! Jak mě nemůžeš vědět, když jsem přímo naproti tobě? A, tak... No. No. Hrozný tohleto. Jak jsi mě nemohl vidět? No neviděl, já jsem koukal jinak. No možná i po dvou, už má tam neskočím ani. Co to je? Tam nejde ani vylez, když máš tu krabici tečko. Krávina. Dobrý, tak jo, tak já tu krabici si teďku budu táhnout sebou, hele. Tak já už teda tam mám ty krabice, taky už skáču nahoru. Položil jsi? Ne, já ji mám u sebe. A já proč ji nepoložíš? Nakonec. Prostě s ní půjdu. Myslím si, že až umřeš, tak už ji nebudeš mít. Ne. Tak tady už ji pustíš. Ne, čuč, putý mám. Já to nevidím, vole. Já vidím jenom takhle, jak máš ruce před sebou. A tady ji vidíš už? Ne, nevidím. Aha, tak to je trapárna, no, tak já ji nechám, no. Já jsem fakt tajně doufal v to, že celou dobu budu mít prostě u sebe tu krabici, no, tak nevadí, no. Už tamhle. Jaj. Cool. Teda, trošku to nefunguje. To mám jako skočit tam, nahoru, jako nahoru, sem. Nahoru, jo. O, dobrý, fuj. Dobrý. Tady bych se asi zdeblila teda. No, ne asi. Hlavně, kdo to taky si dělá ve svém baráku? No vlastně, to je vlastně v něm, to není v baráku, už to je cool. Je pravda, to ještě v něm. Tohle je cool. Teďka si někomu vadí černobílá barva, tak se na to nekoukejte, je to taky nepříjemný na oči, teda aspoň i mně je to nepříjemný na oči, takže budu se snažit neumřít a rychle to projít, bacha, tady můžeš umřít. No, to bude asi vše, takže rychle to musíme projít, ano. A teďka skáčeme jako do... Ježišmarja, dí, zase čumíš. Čumím na to, no, tak sorry, jsem koukal prostě do temné... Do temného portálu. Již má ne, bude boss battle. A my budeme fightit, ale vždyť ty máme žádnou zbraň? Já nevím, možná se dostaneme. To budeme před ním jako utíkat, nebo? Vytáhne jich z baťušku. No jasně, že jo, hele. Shit, co to je? Nevím, co to je za zbraň. Když po nás jde jenom jeho hlava. No, tady máš důvod toho, že on jak měl obří, tak prostě nebyla normální. No co to je? Ok, tak zase tak těžký to není, jako to, ten fight, chápeme se. Jo no, prosím nesežer mě. Jenom nesmíte narazit, jako já teďka. Ty jsi narazila? Jo, já jsem narazila tam do sloupu. Já chápu, ten sloup byl moc velký, viď? Jo. Mám ho. Skrz se zakutálil a opět máme nějaký portál někam do jiný dimenze. Oh. Cool. Cool. Teďka začalo svítit sluníčko, rozzářilo se nám na nebi, chápeme se, jak jsem přesvícena. A teďka jsme v houbovém světě, nebo... Nevím, nějaký les? Nějakým kouzelnickým lese. Počkej. Za náma jde, furt! Jo, už ho vidím. Tak on přežil nakonec, sakra. Jo, jak to teďko... Jo, dobře. No má... Teď on je pomalej. Tak jo. A tady jdeš, jo tam a tudy, okej. Okay. Taková díra, propast. Ale by mě zajímalo, jak on teda skáče. Ukáž? Jo, no má on jde jenom, on neskáče. Jo, prostě, jo, pravda. Ten to mám mnohem jednodušší, máme malý nožičky. Jo. Hej, si vem, že vlastně ta celá kláda je větší než ty, takže si vem, v reálu bys měl nějakých, řekněme, 1,80 m bys měl velkou kládu, musíš ji přeskočit. Jo. To nevím, jestli by někdo z nás všech dal. Yeah. Čelíst, OK. No, i když tak ne. Plav maky. Fůj, to zabrčalovou vodu. Jo, no, hlavně on je zase před náma, ale jo, tamhle od něj už konečně utečem. Já bych ráda chtěla někam nahoru, ale furt tam brčal. There's space. Vidím. Ne, já jsem musela přestat plavat. Aha, OK. A tamhle už kouká tím ďábelským pohledem směrem dolů, kde vidíte kruj pod očima. To je nejčastěji i v hororech, nebo tak.
A nežinej moje postavička si myslím, že by se mohla utopit, protože co se bude plave něco jako čubička a zároveň jako něco jako krábl, akorát s tím, že ty ruce má celou dobu zhádu a ksicht ponořený do vody, takže si myslím, že bychom se utopili. Velmi rychle. Až tak? Jo, určitě. Nikdy to neskoušejte, jo? Nikdy to neskoušejte. Jsem tady a já jsem dokonce i v server top timech, 863 sekund mě to trvalo. Cool. Dobře ty. Věřím já tomu, že by mi to trvalo méně. Ne, jak to, že seš třeba o ty 2 sekundy, co to je? To člověka naštve. Takže jsme v topu. Hele, a hard na tomhle tom server dal jenom jeden člověk. No, protože to podle mě nikdo jiný ani nehrál. Cool, okay. Okay. To jsem nečekal. Já doufám, že se vám to líbí. A jo, bylo to dobrý, ale možná to mohlo být trošku víc strašidelnější, co si budem, ale nevadí, třeba příště. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus, tu tě seš rád. Užívejte týden.